Napadla nás úplně šílená věc. Rozhodli jsme se, že podnikneme 10denní výpravu po České republice, a to hned na 5 revírech. První je malý anglický rybník, pak je řeka Letava v Praze, dále navazuje Pískov na poblíž Kolína a potom se jede na Labe, odkud jedeme na poslední revír, to na Medenici. Spot. Je to takový malý anglický rybník o 1,6 hektaru. Je to asi 90 km odsad, odkud jedeme. No. Máme tady konečně řidiče, Davida, který si teďko udělal řidičák, takže to je dobrý. Teďko 3 měsíce řídí a řídí fakt dobře. Je šikovnej, řidiče. Hodně v pohodě. Jo, samozřejmě, Davidek to hrozně prožívá tu jízdu, ten je úplně z toho udělaný. Takže to je dobrý. Přijel vlastně už včerejšek, večer. V noci, spíš v půl jedný ráno přijel David, protože... No, dal jsi takovou noční jízdu, no. On právě říkal, že hele, kluci, já to teda zbalím a všechno, i moje věci, já jsem měl u něj právě věci, vybavení a takhle, takže já jsem nemohl jít mezi těma na ryby. A to je jedno. A on právě ještě říká, že když to všechno stíhne vyřídit, zbalit, takže ještě zavolá a že pojede. No on to stih, zavolal si v půl jedenáctý večer, že jede. A my úplně jako si dělá prdel, ne? Jo, trošku nám to zkomplikoval, ale... Zvládli jsme to logisticky. Stavili jsme v 10, je tak 4 hodiny, takže balení jako ne, jako chvilku nám to trvalo, ale už konečně vyrážíme. Klasicky nefunguje klimatizace v autě, takže se tu upečeme, musíme mít otevřený právo. No. Ale to nefunguje v žádném autě. Já zase už na to zvyk. Takže ne. No, takže se ozveme na místě, prostě bude to zajímavý. No. Máte se na to těšit? Určitě. Zdar. Ahoj, čau. Čus. Čau. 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 Čau, Tomáš. Dan. Ahoj, David. Čau, Tomáš. Pozor. Vím, se to připravuje. Čau. Než jste přijeli, tak tamhle bylo hejno kaprů na hladině. Jeden tam byl pěkný, vej Tome. Tak těch 11, 12 kilo. Byl hezký. A mezi tím pár menších. A tady u toho stromu, tý vrby, tak když to budete házet kousek od toho, tak na Zigrik, když ho dáte kousek pod hladinu, tak si myslím, že záběr udělá. Ta voda vypadá dost hodně pěkně, je to fakt takový anglický rybníček tohleto, kluci nám to tady ukázali a podle mě zatím jeden z nejlepších rybníků, na který jsme zatím byli v Čechách. Tohle je jako fakt luxusní voda, docela nás to fakt překvapilo, tam jsou bubliny, ryb je tu docela dost, taky kluci říkali. A my už jsme se teda jako nějak rozmístili, no teďkon David bude nalevo, já budu prostřed. A už vatem bude napravo, teď si tam vybrat třešeň, kde padají třešně, tam jsou ryby taky. Jeden pudu bude házet na druhou stranu, já budu teda uprostřed, jeden pudu budu dávat na druhou stranu kousek od rákosu a druhý budu dávat kousek tady pod ten keř. A David ten si vzal přítok, ten to tam bude házet taky na druhou stranu a tady kousek od keře. Takže místa máme rozmístěný. Jsem na tohle fakt zvědavý, protože tady bude se chytat kousíček od břehu. Nemá asi smysl chytat na středu, to jako už při prvním pohledu je takový nějaký. Kluci to i říkali, že prostě ryby berou hlavně u krajů. Objíždějí ten rybník vlastně do kruhu, což se jim ani nedivím, tady je ty přirozené potravy asi hodně u toho břehu. A teďkon půjdeme všechno nějak rozmístit a vypadá to fakt zajímavě. Jsem na to docela dost zvědavý.
S mým místem jsem hodně spokojený. Vlastně klíčivý místo, tady bude pod třešní. To je vlastně místo, proč vlastně tady chytám. Hodně tomu věřím, jak tam ty třešně pálí do vody, že tam tady budou najíždět, budou na to zvyklý. A druhý budu tak bohazet na druhou stranu a věřím tomu, dneska chytnu nebo první. Zase jsme klasicky názovali až za tmy. Popravdě je to naše taková klasika, ale co se dá dělat. Než natočíte začátek a takový ty důležitý věci okolo toho, tak to prostě nějaký ten čas zabere. Dávám háčky do forpasu, nebo do forpasu, no. Spíš jako tak. Do boxíku, do té kobyky. Idem spinkač. Přerovnávám to, no, nový háčky od gardy, jako fakt pěkně ostrý, jako to dobrý. David ten tady volá z přicelkyní. Ukážu ti všechno. Kluci ti taky ukážu. Jestli bude pršet. Hele, skopek squidu tam máme. Pod nohama hezky. Desítka popka. A je tam první ryba. Yes. První ryba, super. Yeah, man. První noc, první ryba. Jak jsem předpověděl, tak to bylo z toho prutu pod tou třešní. Nakonec jsem tam dal tu desítku popku a to se vyplatilo. Tak ten krásný kapr to vzal. Já myslím, že parádní start naší výpravy po Česku a jestli to bude takhle pokračovat, tak si to náhradně užijem a myslím si, že to bude super. Hned na začátek taková raketa, Dane, dobrá práce. Zbytek noci byl už mrtvý, ale to nevadí, poněvadž ta první ryba nás opravdu potěšila. Ráno, jak jsme se rozkoukali, tak jsme si všimli, že je tu docela život a že rybník vypadá krásně stejně jako David. No, vytáhli jsme pruty a použili to, co se nám zdálo za vhodné, a pak jsme to zase precizně nahodili. Všem mám ceně rád. Všichni máme ceně rádi. Ceně, krásná ryba, patří do našich vod. Byla to ta správná ranní pohoda na rybách. Když ryby nic nedělali, tak mi taky neobrazně řečeno. Určitě bych vám doporučil se podívat na náš Instagram a dát tam follow, protože tam dáváme spoustu fotek, storyček a reelsů z výprav a tak obecně o nás. Když budete sledovat storyčka, tak vám neunikne určitě žádný nový video. Vždy to do storyčka dáváme, když má něco v nejbližší době ví, takže super deal. Jo, abych nezapomněl, pokud dáte odběr na našem YouTube kanále, tak vám neunikne žádné nové video. Takže určitě dost důležitá věc, myslím. Nice. To je ale nádhera, krásná příroda, kapří uhladiny. Tak nebudeme otálet a jdeme na ně. Vždyť koukni, jako krásně táhnu. Hele, on je chytlý ze spoda. Nebo ne? Ale ta ryba, o těch nám tady Honza říkal, že tady jsou. A takovýhle nádherný řádkáč. Tohle je fakt jako luxusní feš. Pěkně na zhladěný, že jo, na rohlík a úplně paráda. Popravdě se fakt nečekal, že zabere ta ryba tak rychle, ale hodně hustý. Tak kámo.
úplně šílená ryba, je nádherná. Fakt jako, myslím si, že lepší rybu jsem v životě nechytil. Fakt nádherná ryba to. Tak nádherný ryby a ty jejich barvy. Perfektní. Bylo to naprosto neskutečný a úžasný. Pořád jsme byli aktivní a neustále se taky dokrmovali a přehazovali. Docela fuška, ale stálo to za to. Tento revír nás hned obdařil a to bez přemlouvání. Začal se stmívat a s tím se muselo vše zase připravit a detailně doladit. Záběr byl zase po nějaké chvilce, ale nic z něj bohužel nebylo. Co tam prošlo? To by jeden, ne? Co myslím? Ráno jsem měl konečně zase krásnou. Tak teď jsem právě zdojal tady toho kapra, kdy na mě David právě volal, že mám prut ve vodě, protože jsem mi převrátil stojan, měl jsem to hozený podle pravého břehu, takže tam byla docela páka. A na konci tam byla tato krásná ryba. Takže to je opravdu super. Ráno jsme tady za rybou přišli, viděli jsme tady na hladině bublinky, jak tam teďka přijdou. Tak jsem vzal jenom PVAčko, popečku, viděl jsem to mezi to. Vzal chvíle. Kapr. Yes. První lisek. Řádkáč nádherný. Jako Davide, opravdu dobrá lidé. To bylo zase něco, no a teď už trochu toho klidu, ale ne tak docela. On zase rozhodl chytat na maskačku a měl naproti docela pěknou rybu. Je to lisec, určitě. Ale šupinky jsem neviděl ještě. Vole, že by čistý lisec. Je to čistý. Krásná ryba. Už byl párkrát na prutu, jak je vidět. Nemá horní následec ocasu, ale tomu v bojovnosti určitě nebrání. Takže další krásná ryba z tohohle malého revíru. Paráda. Jakože musím říct, že se nám docela daří a to bez nadsázky. Thank you.
další fish. Tak začíná nám pomalu večer a to, co se dneska děje, to je něco neskutečného. Jako. Ty ryby fakt jsou extrémně aktivní. Už jako podpoledne jsme si říkali, že to, že chodí přes den ryby, je divný. A teďka se nám to potvrdilo, protože to, co jsme udělali za poslední hodinu, myslím si, že 4 kapry nebo 3 kapry, to je jako šílený. Vždycky jenom trochu přikrmíme. Změníme nástrahy, nebo i tam necháme klidně stejný koule. Prostě zkoušíme pořád experimentovat, dáváme tam chod rigy, dáváme tam despin rigy a na všechno chodí ty ryby, fakt jako úplně šílený. Jako, myslím si, že jestli budeme dneska chytat přes noc, tak to bude jako ještě hodně o natáčení a jako už teď to je naprosto jako perfektní. Perfektní. Fakt jako to, co se nám tady jako děje, to je jako něco neskutečného. To se mi snad nikdy nepovedlo, že bychom chytali takových ryb za, jsme tady, já nevím, 2 dny, 2 noci. A jako něco šíleného. A navíc ty krásné ryby, co tady chytáme. To je prostě, každá ryba je úplně jiná. Jsou tady nádherní šupináči. Prostě řádkáči. To je geniální ryby, fakt. Paráda. Tak už se těšíme na noc a... Ty se to nechci přebírat. Tak právě jsem teďko měl pípanec a... Jdu teda k prutu, tentokrát mě to už budilo, už jsem to měl konečně u hlavy. Já ten pípák musím mít u hlavy, já úplně na maxa jsem strašně hluchej. Mi přijde. A na helikoptéru, na čodrik, kousek od toho rákosu, na té druhé straně, na tom rohu, tak hezký listce. Můžete se na ně podívat. Docela krásná ryba. Mě další ráno Erdoje se povedla ryba, ale já měl ještě půlnoc, což je na mě dost vidět. Vstávej. Co? Vstávej. Jo. Dělej. Mám rybu. Co já? Mám rybu. Žu. Dělej. No, to je dobře. Dělej. Ona neutoče. Dělej. Teď nemá nožičky. Dělej, vstávej. Tak, teď těsně nad ránem před svítáním. Takovýhle krásný hladký lisec. Honza říkal, že takovýhle je tu málo. Takže fakt jako luxusní ryba. Za chvilku budeme balit a pojedeme na další spot. Další spot bude Praha. Takže tam bude mít David docela asi bídu kvůli řízení, ale pojedeme za Martinem Kašikem se podívat. A budeme chytat z hladiny. Ale ještě předtím to ukončíme tady na tomhle rybníku pěkným. S tou hezkou rybou. Tak a teď se loučíme s tímto krásným revírem, který nám daroval spoustu ryb, které opravdu staly za to.
Byly to 3 skvělé dny a určitě se zase vrátíme pro místní poklady. Stůj! Peťo, jak to ještě? To fakt běží. Tak tam běží. Tak, v rodině to zjistíme. A taky spočíme. Taky jsem to točil. Jo? Tak jo. Tak. Teďkon jsme zbalili věci a jedeme na nový spot. Nový místo. A teď Praha za Martinem konečně. Tak to bude fakt paráda. Tak, ale to fishing ještě. Jo, Praha, naše největší město, bez něj by to určitě nešlo. Město plní velkých budov, památek, lidí, ale taky domovem pražských kulatých kaprů. Tamhle ten Amur, vidíš ten, jak je takhle bokem k nám, ten světej? Jo, ten velký. Pá, dobře. Tohle už jenom, to je hovado docela. To je pěkná no, 70 no. No. Tam na hladinku super, vím. Tamhle ta hlava, když se to podívej, tamhle jo. Vzadu. Jo, to jo. Je ryba jako prase už. To má... To vidí úplně top jako no. Jo. Ale... Se můžeme jí podívat. Můžem no, můžem no. No tak máme posledně 2-3 možnosti no. To teda slepý ramena. Já byl to malým. Na konci vlastně toho malýho. Pak ještě do velkého do toho holešovického přístavu a nebo ty Karlovky dám. Možná ty Karlovky dám si. Na prvním místě, kde jsme měli začít chytat, to pro nás bylo nereálné, a tak jsme se přemístili na nejznámější místo, a to k ledolavům nad Staroměstský jez. Všechno, všichni. Super. Jak by řekl Haužova, v pohodě. Bo. V pohodě, to fakt včera řekl, tam přišel týpek, ne? Tam přišel týpek včera a on na něj, jak jste chytli velký kapry, malý nebo velký, a Haužova, v pohodě. Ty vole, my jsme tam dostali záchvat smíchu, že jo? Protože on si mohl vybrat 10 milionů odpovědí prostě. Ne, on řekne v pohodě. Bo. Cíl je jasný. Chytit alespoň jednu rybu. A to bylo docela rychlý. Je tam. Tak jsme v Praze a adrenalin jako kráva, protože jako to, co se tady děje, to je něco neskutečného. Fakt jezdí tady obří ryby, jako ty ryby mají, já nevím, třeba kolem 7 kilo. Jsou tady amuři prostě kolem metru a jako to je neskutečné. A ona fakt ta ryba jenom k tomu přijede a jakmile zjistí, že je na tom nějaký háček nebo prostě něco špatně, tak hnedka odjede. Jsou tady fakt chytrý. Takže jako myslím si, že jsme rádi, teďka vytáhl Jarda jednoho kapříka, byl jako nádherný, byl vysoký, prostě krásný, ale jako nic velkýho zatím, no, ale ty ryby tady jsou,
jsou tady, takže... Takže uvidíme, no. Zde v Praze se musíte chovat jako Pražák. A podle toho i tak řídit. Musíte být agresivní, nepodajní a za každou cenu rychle reagovat, jinak se nehnete z místa. A to nechcete, že jo? Nový a poslední místo v moderní čtvrti. Ryby tu jsou. Ale já si myslím, že to budeme řešit až potom, co bude na prutě ta ryba. Jo. Já vím, tak... To jsou kapříci. Tam je dál za nima, tam jsou kapři. No, tam je taky, no. Mezi nima jsou nějaký cejni. A vidíte toho jinou nebo ne? Jo. Je tam vidět. Mini tady. Yes. Milion. No ale tam dál, tak tam jsou kapře. To jsou cejně tohleto. Nečím tam dál ještě. Tam jsou, no, tam se vidí. Dál jo. To se dá i z toho, že akorát to prostě nevidíš jako no. Máš to pořád stejně revír máš, no? Jo. Tak jo, chlapáci, takže loučení. No jo. Hele, díky moc, rád jsem vás poznal. Já taky, jako bylo to určitě. Bylo to dobrý. Díky, čau. Čau, snad se ještě vidíme někdy. To doufám. No určitě. Budete vítanými hosty. A teď jdeme za Adamem Karbanem a s ním společně na jednu luxusní pískovničku. Jo, a teď? Už jedeme k tobě. Jo! Adámek, vole. Co se tady kam ho narvem, ty vole? No vidíme. Co? Uvidíme, já to tam narvem. No ty věci, vole. Čau. Čau, Adama. Vole. Ty vole, zase si budu brát štafnu, to je strašný. Čau, kámo. Čau. Tak co? Tak jaká byla cesta, vole? Parádní. Jo. No jasně. Si piješ? Ty vole. Náš to. Tvoje zda bejte mi nabejt, nemůže. Ale prosím tě, jo. Doufám, že tě tam dáme. Do toho člunu, vole. Jo, počkej, jo. Tam dáme, no. Paráda. Já si vymyslíme. Hele, já vám říkám, jak chcete. Bum. Jestli bude chcát. Tyvo, tady bahnu, ale to se nevyhrabeme, ti říkám. Je, no. Přijeli jsme teď pozdě za tmy, takže moc toho nevidíme, ale zítra se na to podíváme jako z velka. Ale teď si tady rybník trošku obejdeme tu pískovnu teda spíš a podíváme se, kde co je. Ale každopádně tohleto místo je taky pěkný. Je tady nově spadlý strom, ten tady včera. Těch nějaký ten rok zpátky nebyl. Krmení je tady naprosto jasné, a to sweet corn s boilisem. Noc utekla velmi rychle z pár kapříky na začátek a my jsme ráno měli plno práce s přípravou. Když jsem ráno uviděl tu krásnou vodu, tak jsem si vzpomněl na to, když jsem tu byl poprvý. A taky, že jsem dělal pro úspěch nemožné kvůli velkému tlaku kaprařů. Přes noc byly ty ryby docela aktivní, protože jsme chytli nějaký násaďáky už konečně, takže to bylo dobrý. Chytli jsme nějaký listce, pak jednou špináče. Adam měl taky právě ryby, kousek vedle mě chytáš, jo. My jsme tady na jednou fleku. Kluci byli vedle, ty nechytli nic, ty to tam prostě jenom nějak hodili a zkusili prostě nějaký štěstí, nevím. A já to teď půjdu přehodit, protože to tam už od rána nic nedělá. A viděl jsem vyopnout na druhé straně zase nějaký kapříky. Tenhle už byl docela dobrý, ten mohl mít přes 70, třeba to byla větší ryba. A chytáme podél břehů tady.
a u druhé strany to samý prostě. Dáváme tady backleady, protože ty ryby jsou tu docela náchylní na ty vlasce, čím z vlastů tím hůř. Tady prostě na této tý vodě tady to není moc jako dobrý, když je to tu převlastováno. Je to takový na nic. Ale ryby se ukazují, tak to vypadá dobře. Jsem popravdě zdravý, se zde chytneme za ryby, protože je tu spousta krásných amurů a taky tmavých kaprů, které bychom chtěli dostat. Danovi spadlo pár ryb poblíž stulíků a padlého stromu, ale alespoň víme, že tam ty ryby jsou. Klasicky se amuři z kapry vyhřívají v klidové části ve stulících. Tak teď jsem si chtěl dojít na záchod a mezi tím Adam vzal prut, že tam je ryba. Mě to jednou píplo, tak jsem hned zareagoval. A je tam konečně kapřík. V noci jsme už nějaký ryby měli, ale to jsme netočili. A teďkon je tu ryba. První ryba přes den. Tak zrovna jsem si chtěl dojít na záchod a Adam na mě jako kouká. Hej, jako pojď si proprut, jo, protože tam máš rybu. Slyšel jenom jedno pípnutí, ale běžel jsem k tomu. Takže z druhé strany, z druhého břehu, na jednu balancku. Úplně rozmáčenou, kdyby to tady chtějí asi hodně, já nevím, takový předmočenější, bude to lepší určitě. A popky berou taky, to jsme chytali spíš přes noc. A ty ryby jsme netočili, tuhle tu jsme až natočili teď poprvé, takže super. Tyvo, ten má metr, vole. Tak to je mazec, tohle. Ta ryba jako sviní. Tak to je mazec, vole. To je amur jako sviní, arro. Ty pičo. Dáš pendíky? Jo. Ty máš potom. Pojď. Hezky. No tak to je mazec. Tak toto se mi dneska povedlo na špendlíky. Je něco neskutečného. Vzdolávačka byla docela rychlá, protože nevím, nějak moc nebojoval. Teď se tady předved na břehu trochu. Ale jako to je něco neskutečného. Jenom mě napadlo, že prostě jsem tady viděl špendlíky, že bych toho mohl využít. Tak jsem to tam zkusil dát. A tohle to. To je mazec. To je mazec. Je zatím hodnej, takže toho musíme využít, protože myslím si, že každou chvilku se tady mrskne. Ale to je neskutečný. Neskutečný. To je jako mazec. Tak hezká ryba zmlava. Bez jediný chybičky. Super zatím. Všechno nám vychází podle plánu. Thank you.
Tak máme tady poslední večer na té pískovně. Před chvílí jsem tady vytáhl rybu. Vlastně já jsem si vypnul pípák, takže jsem o té ryby ani nevěděl. Naštěstí šel Jarda kolem, se toho všimnul. Jsem tady nějak předělával, prostě ten pípák jsem vypnul. Už jsem to měl zapnout. Ta ryba mi tady vzala do stromu. Musel jsem za ní do vody, vytáhl jsem hezky. Pak nám utekla, nevadí, se stane někdy. Ale myslím si, že tato noc to bude výživnější než ta včera. Včera jsme za vědem nic nechytli, ale dneska už nám tady ty ryby najíždí. Věřím tomu. Doufám, že se něco pěkného povede. Tak na závěr. My jsou trochu horký, ale jsi viděl. Že jsi viděl. Je nervózní. To je trochu. A ten člun víc. No, aby mě nebyla za chvíli, vole, taková bomba, vole. To tady odlítá, že já se to odfukne, vole. Ty vole, se na ta postaví na lebe, vole. To je smích, ty vole. Je prostě... A už vám nechtěl si nám něco říct náhodou? Určitě všechny zde má recept. No, uvaří se špagety, pak ten David dá olej, kečup, nastrová se sýr a chalka. Bon appetit. Jo, ještě řekni, na kolikrát to osolil? Na třikrát. Gramů soli. Vůbec se. Celý balení, ty vole. Kolik máš gramů soli? Nevím, je to auská stůl, to je základ. Žádná jiná. Plátkový gouda. Plátkový gouda, ty dobrá Čecha, vole. Co tam, že to ajdám, vole? Já to ajdám, vole. Tak goudu ne. Musí tam být ajdám. A co máš za kečup? Ale... Dobré kečup. Chceme spolupráci na kečupy a na špagety. Dobrý, takže to točit nebudu jako spolupráci, ne? Ne, ne, ten nechci, ten je dobrý. Poslední ráno, tak z toho musíme vyčít, co nejvíc to půjde. Pamatujete si, jak hořilo České Švýcarsko? Tak ten kůř vítr doval až ke Kolínu, to je docela dálka. Tak máme tady poslední ráno a ryby žerou úplně neskutečně. Jarda celou dobu sem lítá, že máš kapra a já už mám taky dva, takže celá to lítá, no. Ještě tak do odpoledne tady budem, takže uvidíme, co ještě nachytáme, ale zatím to není nic jako velkýho, jsou to kapři kolem těch 8 kilo, ale jinak jako paráda. Tak ho pustíme a myslím si, že za chvilku můžeme natočit dalšího, protože tady už je zase jízda. To je paráda tohle. Kba amur. Tak přesně tady, přesně tohle říkám, no. Je to masec. Ty vole, co to za přách? Co to je, ty vole? Aha. Je to kapřík.
tak tohle se moc často nestává. Krásný špináč. Asi je venku možná. Čekaj, dej mi se na ten odběrátor. Přesně tak. Je tam. Už má. Ale nemusíme čekat na fotce. Hlavní je, že jsme ji chytli. Já. A byla pěkná. A tady čeká krásné překvapení. A to poslední černí kapři z pískovny. Jako těsně nad ránem se mi rozjeli oba dva pruty zároveň. A je z toho ten nádherný double. Tyhle ty ryby musím ale hrozně rychle pustit, protože se klepou tady, třepou se tu, dělají tu strašný bordel a já nevím, co s nima tady prostě na tom břehu. Nicméně úplně úžasný závěr, úžasný zakončení na tomhletom, na týhletý pískovně. A myslím si, že teď můžeme se posunout na další flag. A to je řeka Labe. Jo, to odkřití. To je bolen, ne? Ukaž, co to je. Štěká podle mě tohle. To je bolen? Bolen. A hovno. Jo, je to bolen. Je to bolen. Ten zalovil. Ne, první ryba z Labe. To má hezky v koutku. Já se nedělám prdel, který jde vyndat. Prdý, nebolena. Třetí hod a byl tam. Tak, jsme na novém místě, jsme už konečně na řece Labe. A tohle to bude docela rychlá akce zase. Museli jsme věci co nejrychleji zbalit. Všechno to prostě extrémně rychle naházet do auta a vyjeli jsme. Ještě jsme ráno museli otočit nějaké ryby, protože tam bylo pár. A teď jsme konečně tady. Na Labi jsme jednou točili kousek jinde, ale teď jsme úplně na jiném místě. A teď to tady prostě jenom vyndat a jdeme chytat. Vybalování je jednou z nejotravnějších věcí na této výpravě. Občas mám pocit, že nic jiného neděláme. Trochu si připadám jako pošťák, který se svou žlutou károu jezdí po České republice. Všechno zase opatrně vyndat. Rozebrat. Zapíchnout. Nakrmit. Protáhnout. Spojit. A pořádně odříznout. Velkým pomocníkem nám je opět čokáč Garda a pojídí Smigbites, které nás doprovází celou výpravu. Podle Adamova rady jsme při první nahozu použili PVA. Bylo to opravdu náročné, ale konečně bylo vše na svém místě a my jsme si mohli konečně oddechnout. Dokonce kolem projížděla labská rybářská legenda a když jsme ucítili jeho koule, tak jsme začali o záběru dost silně pochybovat. Nesnáším Labe. Přijdu sem, vidličky mi nejdu zapíchnout, vedro jako prase, štipu mě tady komáře. Pak si zakrmím, že ty koule hodím trošku na montáž, že to řekla teď obrátit. Ne, jako já už nevím z toho Labe. Pak ještě Jarda přijde, že mi to zase sežerou noci. To je takový zlej chybů na tom Labe. A ryba zatím žádná. A moje si dneska nechytlo aspoň 50 kg kapra.
Tak, co si asi myslíte, že tady mám? Přijeli jsme na kapry, no. Ale jak to tak vypadá, tak to je taková spíš dravcová jako voda, jo, protože máme bolena a teď tady máme kočku. A docela pěknou. Takže, jako nevím, no. Vypadá to docela zajímavě, ty vole. Ale jako docela slušná, no, ryba. Ten jde zpátky, vyžral to tam celý, tyjo, má v sobě nějaký tenisák spolklý, nevím co to je, nějaká 40 koule. Docela zajímavý, no. První labský kapr. Takovýhle prdilo. Tyjo, ale jako nádherný, nádherný. Strašně se mi líbí, jak má také ty šupenky, potom těle různě rozházený. Zajímavá forma. První noc byla docela úspěšná a dokonce se nám povedlo prolomit to dravcový prokletí, který nás na labi doprovázel. První ráno na labi bylo docela pohodový, nic se nedělo. A to jsme pozorovali okolí a snažili se načerpat energii po všech vyčerpávajících dnech. Volný čas jsme věnovali přípravě montáží. Mezi naše nejpoužívanější patří DS5 rig. Teďka jsme nacházíme momentálně na labi. Včera jsme přijeli na úplně jiný úsek než jsme teďka. A jsme prošli ty břehy, asi kilometry jsme to prošli. Místo se nám vůbec nelíbilo, takže jsme se přesunuli sem. Tady už to je o trošku lepší, když to labe jako není to typ vod, který by se mi úplně za stolik líbil. Ale přijeli jsme, viděl mě slovit na hladině, vzal jsem vláčák, chyt jsem bolena. Pak jsme do večera vydělávali. What? Vydělávali, rozdělávali věci, vybavení. A vlastně padla noc a hnedka Arda chytil slunce. Jako podebral, tak samozřejmě nesložil podběrák, takže já měl do půl hodiny záběr, měl jsem tam kapra. A teď se kapra zdolávám, podběrák nikde nemůžu najít, tak Jardu budím. Já stojím 2 metry od něj, řvu na něj, Jardo, stávej, mám rybu, on tam furt chrápe, tak jako musel jsem mu jednu lísknout, to už ho probralo. Nebyla jiná možnost. Čuráku. Nic jiného nezbylo, prostě Jarda ten slyší na své pípáky a jak nic jiného nezbudí. Jo, Jarda spí jako zabitý, a tak není někdy jiná možnost, než ho probrat trochu rázněji. Ale co, občas musí být i ta sranda a ta v našem podání opravdu stojí za to. Tak máme tady poslední noc na labi a doufáme v to, že se něco povede. Celý den chodili menší kapři. Jarda včera večer vytáhnul pěknýho sumce, což nám úplně neudělalo radost, ale budeme doufat, že dneska večer by se jako mohl nějaký kapřík přijet podívat, no, uvidíme. Jako celý den chodí, no, ale je to taková jako velikost, která úplně, kvůli který jsme sem jako nepřijeli, no. Takže budeme doufat a jako myslím si, že nebo děláme pro to všechno, aby jako večer se něco přišlo podívat, no, uvidíme. Začalo se skládat k večeru, aby se 100% připravovali na noc. Protože chceme ulovit nějakou pořádnou místní maminu. Už začínáme být docela vysílení, ale budeme se snažit do poslední sil. První ryba tuhle noc. A je takovýhle krásný šupík. Super ty ryba. Nádhera. Ty ryby tady máme najetý a krmí se, tak musíme ještě odchytat nějaký. Pecka to je. Krásný start týhle noci. Tak, Dan měl před chvilkou jednu rybu.
A já mám tady teďkon další, tato tady ryba je z druhé strany řeky, já už ji měl právě ze středu. Ale zdá se, že najel nám nějaký pěkný hejno, tohle už jsou docela důstojné ryby, docela pěkný. Takovýhle ryby nám bohatě stačí a myslím si, že když to takhle bude pokračovat, tak do rána máme co dělat. Ale paráda. No, teďkom po rádu to bylo docela rušný, protože se rozjel nejdřív Danovi prut, potom se to rozjelo mě, ale vzhledem nějakým komplikacím se prostě povedlo podebrat první rybu mě. Já jsem si myslel, že mám menší rybu, že se podebrala menší, pak se najednou začal rozjíždět druhý můj prut, to je tato druhá ryba. A podebral jsem v obě a Danovi mezi tím ta ryba zajela do toho stromu, co je tady pod dřem, do té větve a vyřízla se. Po zatahu to nebylo úplně nejmenší ryba, že trošku je to škoda, ale nedá se nic dělat. No. A máme aspoň takhle dabla, takže to je jedno, ryb máme dost. A krásný ryba. Jsou docela pěkný. Tento double licu byl super, a tak je zase pustíme. Potom jsem samozřejmě zapomněl zapnout mikrofon, ale stane se no. Zapli mikrofon! To je jedno, tak to tam dáme. Taký mrdě. Já tam ještě jednou v tom poběrku. A je tu zase čas na naše opravdu oblíbený balení, který z celého srdce nade vše milujeme. Teď pojedeme na poslední místo, a to na Medenici, ale ještě předtím musíme nakoupit zásoby jídla. Nevím, asi ne, si pamatuju jenom tamto. A pak nějak... je tam pokorný. No jasně. Nějaký slámek. Jo, tak asi jo. Uděláme to už ty. Patrik Bednář, vole. Hráme Patrika Bednář. Nazdar. Čus. Čus. Páťo, ty vole, co ty tady? Kloučku, co? Už to zaplí? No, no, aby jsme tě to tady zmasili, vole. Vždykár neexistuje, vole. Tak co? Co vím? Jsme zarostlý. Ty vole, my jsme všichni zarostlý, vole. Tak se mě všichni, vole. Už to tady masíme, no, co? Jsem přijde kouknout sem, jo? Za tebou, no. Od kolika máte být na Medenicích? Myslím, že tam mě bylo 12. Tak nechvátá. Jsme hodinu, dvě, jo. Dvě roky. Tak jsme dorazili na Medenici. Vybalujeme věci z auta a dáváme to do lodí a pomalu pojedeme na své lovné místo.
Medenice je opravdu nádherné jezero a polet z dronu skutečně stojí za to. Také je vidět, že se ryby drží v mělčinách. A je to tu. Zase naše oblíbená aktivita, že jo? Když by se to dalo ale urychlit aj v realitě. Popky pro nás byly jasnou volbou a udělali jsme dobře. Už jsme na Medenici. Teďka už jdu zavést první prut. Vlastně budu to všechno zase podal rákosu. Chytal jsem také tady minulý rok. Kdyby se nachytal dost, takže není důvod to komplikovat a chytat to jinak. Takže teda k rákosu. První ryba z Medenice. Malinký šupík. Šupík. To je hodně velký šupík tohle. Prostě malá ryba. Dneska nevím, 5 minut potom jsem tam zavez. Úplně rychlovka na popku. Od toho rákosí, klasika. Ten malý lisec mi tady ten stan pěkně porychtoval. Takhle se takovouhle sílu tady mají ryby sílu u toho rákosu, ještě vždycky vypálí. Musím to udělat nějaké opatření, píchnu nějaké vedličky a zkusím, se to nějak pomůže. Když to nevím. David byl odhodlaný chytit další rybu, ale jeho prut měl opačný názor. Nezdal to a i tak pokračoval chytání. Řekni nám dnešní rybařině, co by si k tomu řekl. Tak určitě. Very good weather, no? Mine tactic is substitution and the water is very čistá. No. No čistá. And no čistá. And I put it next to rákos. Near rákos. Yeah? Rákos, yeah. Rákos, yeah. And I try pop-up. Try pop-up, yes? Yeah, try yes. Pop-up. Okay. The pop-up is kule. And kule swim up, nahoru. Jo? Yes, yes. Okay, this is my tactic. Tak určitě. Very good. Máme tady parádního šupináče z Medenice. Přišel vlastně po třech menších listcích. Je to pěkná ryba. Konečně i větší. Super, super. Krásně nám to začíná tady. Dělal blbosti, ale... Hezký podloček. Ale nám s Davidem se lepila smůla na paty. Není tam? A je pryč, vole. No vlastně, vole. A je v prdeli. Tohle myslím, to je menší. Co to se na zlobidlo? Čukaju tam toho druhýho. To nebo něco větší. Zase klasika. Položím popku kousek od rákosu, k tomu prostě jenom špičku lopatky kukuřice s koulema. Tak nepřeháně to s tím krmením. Tady by tam u toho rákosí furt jezdí, takže stačí je zajmout a odchytit.
Nevýhodu to má, že teda chytnu každou rybu, která tam projede, i ty malý. Ale občas se splete i takhle větší. Ta zavážecí loďka je dražší jak člun. Chápeš to? Jelikož jsem se v noci skoro vůbec nespal, tak jsem si hodil poledního šlofíka. Ale ty dva dementi mi nenechají ani chvilku klid. Celý den teďko v podstatě nic, jenom ten jakoby nějaký záběr jsem tam. A všechno jsme ztratili, že jo? Spíš mě spadla jedna ryba, no. No, není to malý. No ty krávo. To je lisec jako kráva, ty vole. David chytl kapra na cizí montáž, která se zasekla do té jeho. Snad se tím klukům podařilo promit ranní smůlu. Tak je půl pátý. A najednou takovej... Jenom prostě pípanec. Vůbec jako žádná jízda, nic. A tak jako jsem si říkal, co se to děje, tak jsem k tomu šel a jenom se jako chvíla špička, tak jsem to zvednul, no, a na tom ten parádní neskutečný. Já se děl. A to nevadí. Tak, tady na tomhle tom revíru, tady na Berenici, používáme úplně jednoduchý montáže. Používáme buď spinner nebo čodrik. Já používám na jednom prutu čodrik, na druhém prutě despinner. A kluci tam mají despinner taky a už vám má spinnerik. Je to skoro obdobný, akorát je to prostě trošku jiná varianta. Ola úplně klasický, stovky, 113 v tomhle tom. A potom ještě předtím používáme šokáč. Ten je tady povinnej, 50, takže škoda, vlastně se tu i popravdě hodí, protože když vám ta ryba tady vymete z rákosí nebo prostě ty stromy, co tady jsou popadaný u břehu nebo převisy nějaký, tak se to dozhodí, aby vám to ta ryba neuřízla. A pak klasicky závěska. Takže úplně jednoduchá montáž. Dobré, tady chytá na popky. To je úplně výborný. To je fakt dobrý. Popky tady hodně fungujou a osvědčilo se nám to tady i na jaře. To bylo ještě bývalým high levelu, to jsme nachytali hodně ryby. No a teď je večer, půjdeme to tam zavést a bude to. Poslední noc tady na Medenici. Oj, to je pěkný dlouhý kapr. Tady v Medenici. No jo, prostě rákos, to je strašně opé spot, no. A co k tomu víc říct? Příště se s ním rákosím třeba vyspy. Já jsem pořád věřil, že se i já dostanu zde na Medenici na lepší rybu. Na tohle a kukuřičku. Další ryba od rákosu. Je vidět, že tam ty ryby fakt jezdí a krmí se. To rákosí tady je opravdu dobrý místo. Tentokrát to ale bylo z druhé strany. Takže zajímavý, ale... Už toho je na nás dneska moc, no, už se těším do postele. Myslím si, že Jarda se těší do postele, nejistě to tady už chodí a myslím si, že už pomalu usíná ve stoje. Jarda ten je fakt už dneska mrtvý. Tak dobrou děcka. Další ranní rybička, paráda, je nádherný šupík. Tohle je úplně ideální počasí na balení, všechno máme mokrý, ale po téhle výpravě nás už nemůže fakt vůbec nic rozhodit. Parádi.
Poslední rozlučková ryba z Medenice. Tohle krásný lisec. Zavez jsem to tam na poslední půl hodinu, už jsme začínali bolet, tak jsem tam rychle vyvez. A nakonec jsem chytil takového krásného lisce. Fakt nádherná ryba. A krásná rozlučka. Toto byl poslední kapr naší tour a musím říct, že se to i přes pár fuck-upů mega povedlo a dařilo se nám hned od začátku, kdy se nám na jednom lesním rybníčku podařilo chytit nádherné řádkáče. Pokračovali jsme do Rušné Prahy za Martinem. Na pískovině jsme si užili spoustu srandy s Adamem a chytili jsme obrovského veganského kapra. Poté jsme zavítali na Dravcové Labe a celé jsme to zakončili na jezeře Medenici. Celý tohle šílenství trvalo 10 dní. Najeli jsme 800 km, chytili nespočet ryb a potkali se s pár zajímavými lidmi. Je to jeden z nejlepších zážitků našeho života. Tak a je tady konec tohleto šíleně dlouhého videa, na který jste všichni čekali a mně nezbývá nic jiného, než vám říct, abyste dali odběr, dali like, anebo dislike, který tam stejně není vidět, takže to je smůla. Ale taky nás sledujte na sociálních sítích, Instagramu, Facebooku, nově taky na TikToku, kam dáváme různý sestří z videí, z fotek a takovýhle. Prostě všechno tam všude rveme. I o nás a tak. A já se s váma s touhletou bombou loučím. Boom.